Hucul vypadá skromně, nenápadně, ale věřte, že je to kůň opravdu na zlato. Je nesmírně učený, dlouhověký, bývá pevné zdraví, výborně se pohybuje v horském a špatném terénu, protože má velký smysl pro rovnováhu. Dokonce ani nedělá problém. Jak vidíte, rozhodnu se, že okusí trošičku výzdoby, takže žádné zábrany nemá, je to hodně zvědavý a samozřejmě má i dobrý orientační smysl. Tak, já vám představím oba koníčky. Hucul je Cezar, který se narodil před 9 lety. Jeho majitelem je pan Oldřich Haberle. A je to koníček, který je, má v rodokmenu jak Gorala, tak Oušora z Mrzlíka. To jsou takové typické hucky. Cezar je typickým Huculem s typicky dlouhou hřivou. Zúčastnil se už této výstavy v roce 2004. Ošetřuje ho mladička dívenka Eška Berlová v Hlavnestáji. Jinak Cezar pod setem v terénu může pod dětmi, pod dobrým jezdcem může chodit i v oddělení mezi krysnavy. Rád dovádí a představte si, když ho pustí na louku, tak jak uvidí kozu nebo krávu, tak ji honí a prostě má z toho radost. Jak vidíte, temperament má na rozdávání. Že to je Cezar, krásné jméno, pro elegantního Hucula, opravdu nádherné, skutečně sluší. Hucul získal své jméno po obyvatelích Huculech, jeho pojelo nešel mi dlouhý, ale komu Hucula neodmyslitelně patří i k zemím našim, čili v České republice. Druhým koníčkem je Krysna. Lady, 11-letá hrdinská krysna nebo šestraná. Představte si, že startuje na drezovních a parkourových nových závodech. Je využívána k výuce mladých jezdců. Vědeckém klubu Harfa se zúčastní sportovní soustředění a také kurzu přirozeného partnerství člověka a koně pod vedením Jirky Strejce. Dále pod sedlem je Lady Rýmů z nejohodnějších koní českého okruhu a zároveň je vyhlášena tím, že je nesmírně šikovná, když se utéct v běhu a vymýšlí si různé lupárny na členy klubu. Takže jak je vidět z posudku, je to krysnička velmi veselá. Hovořím o té světle, o tom světle koníčkovi Krysně jménem Lady. Já si myslím, že krásnější pár nemůžeme vidět. Cezar a Lady. Krásná jména, dali chovatelé těm svým svěřencům. Hucul je koníček, který si naši pozornost zaslouží. Jinak vynikajících vlastností, zejména chůze v nerodném terénu, si samozřejmě všimli lidé i za válek, protože těchto koní bylo používáno například proto, aby v horských terénech přinášeli na svých bedrech střelivo. Tuto koně mohou chodit po cedlem, zábřeží a jako soumaři, to znamená jako nákladní koně. U nás nejznámějším domovem Huculů je Jalová hora Krkonoše. Vytvořily se chovné linie a kmeny jako Guru, Oušor, Goral a Hroby. Takže Hucul je koníček klidné povahy, obětavý, skromný. Jako vůbec nečekám na slova uznání, ale je třeba, abychom si tohoto koníčka nesmírně vážili, protože nám přináší do života mnoho radosti. Česká republika je jednou z několika málo zemí na světě, kde se Hucul chová. Jinak huculští koně všeobecně, pokud jsou chováni ve větších stádech, jako třeba na té Janově hoře, tak žijí volně celý rok venku, mají k dispozici přístřešek. Jsou to koně nesmírně skromní, dlouhověcí, bývají plodní a není výjimkou, že byl předváděn třeba i 30-letý nebo 28-letý kůň, který vypadal nesmírně svěže. U koní jenom bych vám chtěla přiblížit, že se prakticky dělá to,
takže se věk koně vynásobí zhruba 4, abychom to tak vyrovnali s tím přibližením věku lidského. Vážení přátelé, teď vám představíme koníčka, který přísluší, i když to není úplně správně pravidlo, ale je to prostě koně, kterému se říká Welsh Park Bred. Narodil se 7. srpna 1994, pochází z Vypeně od pana Jandy a jeho majitelkou je paní Lenka Haberlová Oklaha. Golf 2, mám se původu výborné předky Rock Racina či Bench Gunnum či Golfa. Jinak je to koníček vysoký 156 cm. Získal 3. místo mistrovství republiky juniorů ve vzdenových soutěžích a kde mu soupeři byli i američtí o 3 koně, kteří jsou pro vzdenové soutěže, zejména Rodea jako dělaní. Je to temperamentní pony, protože tak je tady uváděn, když jeho výška je docela zajímavá a je velmi všestranný. Golf dříve jezdil výborně parkoury, skákal dobře, měl výborné výsledky, ale v polovině sezony přešel na rychlostní disciplíny rodea, kde si vede rovněž vynikajícím způsobem. Jeho jezdcem je Eliška Haberlová a ta jej také předvádí. Golf, jak vidíte, je koně opravdu pěkný, má krásnou lizou barvu. Mají stejnou barvu žíly, jak když má golf. A golf stojí tady vzadu za hlou v tom nekomu boxe. Jinak Welsh Park Bred, to je polokrevný, takzvaný podílový welshský pony, anglického názvu Welsh Park Bred, názvu Welsh Park Bred. Polokrevný pony musí být nějaké to procento registrované originální vášské krve. Jinak v Anglii kolekce pony mají mateřskou plemenou knihu, kde se zapisují do rejstříku polokrevných valšů, jak pony, tak koně, kteří mají alespoň těch 25% vášské krve. Jinak jsou to koně, kteří mají také už soukromou tradici historický vývoj. Jejich prapředky byly mimo jiné, jak jsem říkal, velští podníci, jejichž domovem jsou lesy ve Velsu na
tam zelená těmto koním u nás, protože máme soutěže pony, soutěže koní příslušejících k registraci Váš pán Pred. Jsou tu asociace, které združují chovatele těchto koní a já si myslím, že se můžeme těšit i na pěknou ukázku. Váš pán Pred zase znamená i to, že jsou to koni nesmírně inteligentní, chytří, přizpůsobivý a to svědčí právě, to svědčí i to, že vlastně uměl kol výborně parkoury a teď zcela plynule přišel na ty rodeové disciplíny, které jste nový soutěží a excelluje tam je na vynikajících místech a dělá to plný rád a svůj tím, to znamená, že je to všechno všechno a Eliška Hamerová. Mockrát děkujeme za předvedení temperamentního golfa. Šarko, kdy jdou? Šary! Teď? Vážení přátelé, dovolte, abychom vám představili koně Váš pán Pred, který je v koně. Jeho srdce je srdečná Eliška Haberová a ona vám předvede jednu z disciplín ve světové vyjíždění paralelisty. A mimo jiné, volíte tak šikovně, že nejde o koně výborně paralely a zapsala vyjíždění, ale na to získala už třetí místo na mistrovství republiky v juniorské soutěži. Je to ten, který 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 je to ten,
soutěží jezdecký show ví, že existuje něco jako barrel racing, jezdectví, westernové jezdecká disciplína, která je především pro ženy v obrovské rychlosti, překonávají speciální dráhu, která je vymezená třemi barely. My tady nemáme barely, tak se použijí dezumní písmena. Kůň, kterého uvidíme v této disciplíně, je 12-letý Welsh Carter Golf. I na golfa musím prozradit, že změnil v průběhu svého života své jezdecké zaměstnání, má za sebou. Tady nám předvádí 17-letá Eliška Haberlová, která je juniorskou vicence šampionkou Rondelový. Je využívána v celém městě za jezdecí klub Harfa.
osedlem, měli ochotný podměřnický automobilu a představte si, že i ona získala chuť utíkat z výběhu, takže má podobné testnosti jako Cezar, ale ne v uvozovkách a samozřejmě si vyšly různé legrácky pro členky oddílu. Jinak Kocové to je název plemene o původních obyvatelích Karpatských Karpatech. Žili kdysi po divoce tyto koně na mořských pastvinách, téměř bez ohledu především počasí po větší část roku venku. Postupem doby tak vznikl plemeno neobyčejně otužilé, náročné a přitom dlouhodivé. A to jsou vlastnosti, kterých si cenili i přílev na Arbaledi, protože tyto koně byly využívány přizvuší jako nosiči zbraní. Slyšíte dobře. Jinak, jak jsem říkala, Hucul mě nepřekonatelný vezlán z prvních hořských svahů, podle si s každou překáčkou v cestě, je přímo mistrem tvrdým útratým hořským potokným skáčkým nevím. Jinak Hucul patří k naší zemi zrovna tak, jako třeba český tepokrevník, jak má u nás chován dlouho, největší schodek u nás je Jan Vahrad, Konošník. Vytvořili se slavné chovné linie a kmeny jako hudbu, oušel, voda a hroby. Jinak Hucul, který svého času má u nás vyhybu, získal znovu své přezdívce a je to kůň, který byl zařazen do vědové rezervy České republiky. Patří do světově sedmých druhů. Česká republika si je toho vědoma a je jednou z několika málo zemí, kde je tento užitečný kůň chován. Moc krát děkuji za předělení. Zase ještě zůstaneme chvíličku u těch relativně menších plemen, protože teď vám představíme koně. Je tady je registrován pod názvem Welsh Tar Bred. Za chvilku vám vysvětlím, oč jde. Tento kůň se jmenuje Kovně, narodil se před 12 lety. Jeho chovatelé tady Jaroslav Kělka Zvíteň, majitelkou, Eka Abrnová, tento kůň jezdil výborně parkoury, předváděl sama jeho městkyně Eliška Haberlová a v polovině sezóny roku přišel na vyhlasení mistrovství Vivoldé a vede si rovněž výborně, protože opatří třetí místo v mistrovství republiky juniorských soutěží ve Sternovi. Je to temperamentní kůň, ale už je spravy, jak už jsou jiné podle jeho jmenované kariéry. Jinak Welsh Tar Bred takzvaně polokrevní, čili oddílový velšský poli. Angličtině tedy oddílový velšský Tar Bred, protože vždy u těchto polí je určitý podíl procenta velšských koní, velšské krevy, protože velšské koní jsou na jiné, než větší a z krevy předávají se vlastně potomku. Samozřejmě z nich toho, co poli to podíl v Anglii, kolekce poli, kde mají takže tyto koně se zapisují do rejstříku polokrevních Welšů, koně, kteří mají třeba aspoň 25% Welšské krve. Jinak předkové tohoto koně další koníci jsou důkazy, že předkové tohoto koně byly využívány už v době bronzové. Zase jednou koně je to velmi staré plemeno. Welšský polokrevník Welsh Tar Bred nejméně 12,5% registrované varské krve a zapisuje se do takzvaného rejstříku. Jinak první koní varský byl dovezen v 70. letech minulého století a docela se to zabydlel, protože koně varské krve, které taky z kompetenci, jsou využívány zejména při sportování dětí. Děti u nás mohou startovat od 8 let až do 16 a samozřejmě přiměřeně ve své výšce a věku, potom se mají vyšší a vyšší koně. Všimněte si, jak on způsobně koušel ve své jezdkyně, protože i tuto kojici uvidíme při odboji v ukázce a věřte, že je opravdu na co se dívá.
opravdu hádně pojede najde u nás, protože řada chovatelů prostě najde zalíbení v tom, či o to kmeni. Vlastně o veršské, verš pár problémů můžete říct, že je to zase taková určitá směs, kde se používá řada jiných pleden, ale výsledek je opravdu excelentní a je uznává verš pár pleden jako výborný, sportovní funkce jména. Jinak tento koníček má celý rok velkého otec, jmenuje Golf, matka Monika, která je v sedle koně Golfa 2, který je registrován jako Welsh Park Bred. Golf dříve jezdil výborně parkoury a potom v polovině sezony přešel na rychlostní disciplíny rodea a vede si rovněž výborně. A my uvidíme jízdu okolo parelu, samozřejmě místo parelu jsou tady slonky, ale to snad nevadí. A právě ten parel racing patří mezi rychlostní disciplíny ve sledové soutěže rodeové. Golf je prostě všestranný kůň a umí ledacos šikovný Welsh Park Bred s Elišmou Haverlovou.